Přemýšlíš, co studovat? Inspirativní matematiku a informatiku? Nebo co třeba vzrušující fyziku? Či snad vášnivě miluješ chemii? Zvyšuje ti tep biologie a ekologie? Jedeš bomby při nadupaných vědách o Zemi? Přírodovědecká fakulta Univerzity Palackého v Olomouci má pro každého něco. Je úplně jedno, jaký typ studenta jsi. U nás si vybereš.